Hezkou sobotu, já vás vítám u nového vlogu a už vás vítám s polovinou střechy. Tady tu stranu už máme vlastně hotovou, teďka dělají druhou stranu, před chvíličkou teda kluci odjeli a potom, až dodělají druhou stranu, tak ještě hřebenáči tady. Tom v mezičase pobíjí prknama podlahu, takže já vám teďka ukážu, co všechno se tady změnilo. Vypadá to teda hrozně hezky. Jsem ráda, že jsme nakonec vybrali tuhle červenou. Je to teda na četné dotazy profilovaný plech Lindab. Na to se mě spoustu lidí ptalo, co budeme mít za krytinu. Takže tenhle, vybrali jsme teda klasik červenou. Tady už máme i okapy. No. Tady mají kluci základnu s těma dílama. To pak dávají na střechu. Dneska nám tady dokonce i mrzlo. Takže tady máme led. Tak. Tady jsou nějaký zbytky. Já to ještě obejdu celý. Abyste viděli i druhou stranu. Tady to ještě teda není hotový, ale už postupně se to taky dělá. Takže tady mají hotovo zhruba po komín. A tady se bude teda dodělávat příští sobotu. Za týden ta druhá část, hodí se sem okapy a vypadá to fakt pěkně. Už mají oplechovaný i komín, já to trošku přiblížím, tady to dole a my už máme i čepičku na komínu. To objednával Tom před pár dny, takže to už máme. No a vypadá to fakt krásně teda. Takže dneska jsem to tady vyrazila zkontrolovat, ať pořád nesedím jenom doma. Pozbírala jsem tady kolem stavby nějaký odřezky a takové věci. Ještě půjdu vyzbírat nějaký ty kusy dřeva, jsou nějaký plechy. A tady jsou ty hřebenáče a všechno možné, furt tady máme tu podzimní výzdobu. Už takovou povadlou, ale to ještě taky půjde. Tady se toho moc nezměnilo, tady je furt bordel, to nějak prostě nezvládáme. Ale aspoň jsem zametla, tak snad to bude chvíli zase trochu čistší, no. Protože já sem vždycky přijedu a jenom tady uklízím. No. Tady teda Tom chodí pobíjet ty prkna, už máme takhle strop vlastně. Téměř hotovej, tady se budou dořezávat ještě mezi trámy takový menší kusy, ale vlastně někde posem to je hotový a ještě zbývá tak a tady ten kus. Takže to doděláme taky brzo. Tomu teďka nám natáhnul komín takhle, takže to je hezký. Tamhle už máme okýnko, výlezky komínu, budeme muset zavřít taky. A sundat z toho tu samolepku. No a vypadá to dobře, si myslím. Dneska je nádherně teda. Dneska se to počasí vyloženě povedlo. No, takže tady to budu se taky uklidit. A tady sundaný lešení z vrchu. To tam měl Tom, když jezdil štíty. Takže budu se taky pozbírat a něco s tím vymyslíme. A už jde. Co nám k tomu řekneš? Co? Co nám k tomu řekneš? K čemu? Nevím. K čemu? Neřeknu nic. Ani slovo. Mučte mě, ale neřeknu nic. Tak prej nic, no. Tak jo, tak jdem zase chvíli něco dělat. Krásnou neděli, já zase peču. Teď jsem akorát dodělala těsto a budu dělat bulky na hambáče. Takže ty budou večer, mám tady mletý maso, který mu končí trvanlivost, takže ho potřebuju sdělat. No a dáme si takhle s čerstvýma bulkama a zítra budu péct mini trdelníky. Já už jsem je jednou pekla, spíš tak jenom jako na zkoušku, protože jsem si sestavovala recept víceméně sama. A tak jsem ho chtěla vyzkoušet, jestli to klapne. A jelikož to klaplo a bylo to výborný, tak vám recept natočím stejně, jako jsem vám natáčela loupáky.
takže na ten se můžete taky brzy těšit a třeba vám ukážu nějaký zákulisní záběry i tady v tomhle vlogu. Já vám dneska točím nejen vlog, ale vlastně i recept na mini trdelníky. Takže tady už mám druhou várku. Ta první už je v troubě, za chviličku budu vyndávat. Mám tady připraveno na obalení. Celý recept budete mít solo na YouTube, dám vám tady někde odkaz. A koukám zase na seriál u toho. No a odpoledne pojedu s balíčkama do Chocně. A to je asi tak nějako všechno. Užívám si poslední dny doma, protože doufám, že mě v pátek teda už doktor uschopní a že budu moci jít do práce, takže si to ještě užívám. No, myslela jsem teda, že pojedu teďka po obědě do Chocně, ale jak se mi nestartuje auto, takže smůla. Každopádně jsem ten čas využila tady k uspořádání kosmetiky. Zase jsem nějaký věci vyřadila, bylo jich teda jenom pár, protože já už toho moc nemám co vyřazovat. Ale než teda mi taťka nabije auto, tak prostě jsem odkázaná k tomu být doma, takže jsem se musela nějak zabavit. Uspořádala jsem si to tady a to je tak nějako všechno. Tady mám už skoro na dně tenhle ten gas spray, ten si myslím, že ho brzo dostříkám a už tady mám novej. A tenhle fialovej mi voní ještě víc než ten růžovej, takže na ten se moc těším. No a jinak se toho tady moc nezměnilo. Tady mám péči Medic Aid, kterou používám už někdy, no půl roku určitě, přes půl roku. Takže z toho mám velkou radost. Teďka tady mám noční krém, celkem nově načnutý, ale už mám druhý balení. Tenhle denní krém, tam už mám asi tak na 3 namazání maximálně. A ještě tady mám tady ty polštářky napuštěný kyselinou salicylovou. Ty už mi taky docházejí, ale mám objednaný nový balení. A ještě i nějaký další věci od Medic Aid na čištění pleti. Jinak co se týče tady, tak tady je ještě zbytek kolidního stříbra, klasika Skinoren, Revolution zinkový sérum, který naprosto miluju. Tady vzadu růžová voda, heřmánková voda. Jo. Tady pak mám ještě od Mediku retinol a vitamín C a ještě i peptidy. Tohle už mám taky. Už toho tam moc není, no, vitamin C už mám taky skoro na dně, takže to si myslím, že taky brzo dodělám a jinak se toho tady opravdu moc nezměnilo. Zejména co se týče té dekorativky, tak to je prostě pořád stejný. Pudr tady mám načnutý už někdy od minulého roku, protože jak se teďka nemaluju, tak to skoro vůbec nepoužívám. Takže to mi tady ještě nějakou dobu asi zůstane všechno. Tady mám, ježiš, mi to spadne, snad ještě asi další dobu budu mít načnutou tvářenku od Clinique. Teďka říkám, jak se vůbec nemaluju, tak to vůbec nespotřebovávám. Takže i z toho důvodu mám dekorativky asi jenom nějakých 20, 25 kusů a jinak pár kousků péče. No. Načnutá Rexona, to už taky dodělávám, tam už je plný minimum. Tělový mlíko od Veledy, který naprosto miluju. Vzadu mám ještě Dove deodorant. No a tady mám Clinique, tuhle vodu. A to je tak jako z toho načnutýho, co používám všechno. Nic moc novýho asi. Myslím, že už jste toho spoustu tady u mě viděli. Tady vzadu ještě nějaká dekorativka, ale to teďka prostě jak jsem doma téměř nevyužívám. No a ještě mám teda pár kousků kosmetiky. Tady to taky docela prořídlo. Mám tady na vlasy Žaju, potom tady mám Kerastase, takže to jsou takový dvě komba. Potom tady mám Žaju tohle želé, nějaký laky na nechty, těch mám akorát takhle 6, plus teda tady 2 top coaty. Tady mám tyhle Aven termální vody, ty jsem si kupovala v akci, abych měla i na příští rok, takže těch jsem si vzala hodně, ty tady mám hnedka 3. Boratalko, používám tady to bez těch solí a postupně ty Dove deodoranty nahrazuju právě tady tím. Potom tady mám ještě Veleda Skin Food, Veleda rozjezdňující gel, to mám až do potřebu teďka Garnier, tak po něm hnedka sáhnu.
Potom to mám ještě krém na ruce, můj oblíbený, dva batistáky, tady nějaký dezinfekce, by oil, tady šípkový olej, odličovač, nový deodorant, tady ten je nějaký, myslím si, že je přírodní. Potom tady mám zase sprcháče, moje oblíbený e-froše a potom tyhle veleďácký s prďáckýma obalama. No a ještě jeden je tady vzadu. Plus mám asi, já nevím, 5-7 kusů načnutých věcí v koupelně, šampon, kondicionér, sprcháč, maska, čistidlo, a to je asi všechno. Takže docela se mi to podařilo redukovat a mám z toho fakt radost, no. Konečně se trošku dostáváme k tomu, že opravdu toho nepotřebuju tolik. Prostě postupně za ty roky jsem se na to musela přijít a teďka čím míň toho mám, tak tím větší radost mi to dělá. Tak, máme tu pátek. Já jsem přijela před chvilkou od doktora, už jsem ho konečně přemluvila, aby mi dal... neschopenku, aby mi ji ukončil, takže v pondělí už jdu do práce. A vzhledem k tomu, že mám zítra narozeniny, tak tady peču dort. Ne, ani tak pro sebe, zase jako taková nejsem, ale přijede brácha s manželkou, bude tu Tom, budou tu naši, nejspíš i babička, takže abych měla něco ke kávě pro ně, tak dělám mechovej dort, už tady mám spařený špenát. A jsem zvědavá, jak se mi to povede. No, klasika, tady Netflix a peču. Takovej můj už rituál, když něco dělám tady v kuchyni, tak mi tady jede Netflix vždycky. Mě tady ještě mezi pečením zastihl kurýr a dovezl mi zásilku od Maybelline. A ty obaly jsou naprosto nádherný. Mně se hrozně líbí tyhle ty nude barvy a i ráda je nosím. Je tady teda nová řasenka Kolosál. Ty tady jsou dvě dokonce. Jedna bude asi hnědá, bych typla, nebo nevím. Musím to ještě prozkoumat. Ale pak tady jsou tyhle pastelky Narty. Ty jsou hodně oblíbený. Jsou to ty Super Stay Ink Crayon. Ty mám ráda, takže to si asi nechám tady tu barvičku. Ta mě hodně zaujala. A pak tady jsou tady nějaký Lifter Gloss. A to jsem teda hodně zvědavá. Tady je úplně takhle třpiťavej. Ale jsou tady taky docela pěkný barvy. Takže něco si vyberu, něco si nechám a něco zase dám vám do soutěže, ať se máte na co taky těšit. No a jinak já už mám dort v troubě, tak uvidím, jak to dopadne. Jednu věc jsem tam pokonila a to, že jsem tam ten špenát dala ještě předtím, než jsem to vyšlehala, tak snad to dopadne dobře. Tak jsem vyndala ten dort, hele, a on vypadá docela dobře. Voní to teda po špenátu, já jsem měla listový, jenom jsem ho spařila a tyčákem jsem to trošku rozmixovala, ale vypadá to fakt dobře, je to krásně měkoučký. Teďka je ještě teplej, takže ho nechám chvíli vychladnout a pak ho prokrojím. Budu muset teda vymyslet, jak to udělám. Nejspíš asi nití, nebo nevím, nemám žádný jako dortovej nůž velký, kterým bych to mohla udělat, takže ho jednou prokrojím a trošku se říznu takhle ten kopeček. A uvidíme, jestli to bude teda jedlý, no. Každopádně voní to hrozně hezky, takže snad to bude dobrý. Tak já už tady pracuju na dortu, už to schladlo. Podařilo se mi úplně takhle nádherně prokrojit první vrstvu. Ani nechápu, jak se mi to zadařilo, tady je to trošku vyvýšený, ale jako cajk, jo, na to, že je to takhle tenoučký, fakt krásný. A dělala jsem to teda nakonec tímhle nožem, který jsem našla. Hele, tak to není vůbec marný. Tady je ten spodek, ten jako spodek teda nechám. Ne, tady je spodek, pardon. Tady je spodek na... už jsem to dala zase zpátky na tu formu pečící. Tady je druhá část, tady je třetí část a tady je čtvrtá část. Já myslela, že to budu prořezávat jenom jednou, ale nakonec jsou z toho čtyři díly. Tady ten jeden teda budu... potom nejspíš drobit právě na ozdobu, až to potřu krémem, takže z toho bude vlastně takový třívrstvej dort. No, jsem na to zvědavá, jako voní to fakt dobře, i co jsem tady ochutnávala nějaký drobečky, tak to i dobře chutná, jenom jsem teda měla asi víc ten špenát rozmixovat, já jsem měla listovej a jak se to na ten tyčák namotávalo, tak to úplně nešlo, ale
Myslím si, že se s tím taky poradím, no. Takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat celý. Ještě to tady nechám takhle chvilku schladnout a zatím si připravím krém. Budu to plnit klasika, tvaroh, šláčka, zakyska a nějaký ovoce. Já už tady skládám ten dohromady a úplně jsem vám zapomněla ukázat proces. Takže mám první vrstvu krém, borůvkový rozvar, druhou vrstvu krém, borůvkový rozvar. Teď třetí vrstva a pak už jenom krém a drobečky, které ještě suším teda v troubě, aby byly krásně křupavý. No a to bude všechno. Ježiš, to je tak strašně jednoduchý dort. Jakože můj první, no ne, to není první dort v životě, to bych kecela, ale je fakt hrozně jednoduchý. Tak já mám hotovo a vypadá to naprosto luxusně. Zdobení jsem udělala jenom takovýhle easy peasy borůvky a vypadá to teda fakt krásně. Tady mi trošku vyteklo toho borůvkového rozvaru, ale na funkci si myslím, že to nemá vůbec vliv fotit na Instagramu, budu tady z té hezčí strany a vypadá to teda fakt krásně. Takže já ho jdu teďka rychle nafotit a šoupnu ho do lednice, aby to hezky stuhlo. Tak hotovo, nafoceno, dala jsem ho do téhle dřevěný mísy, co mám od bráchy. A ještě mi tady krásně vysvětlo na to focení sluníčko, takže úplně paráda. No a vypadá to fakt krásně. Jdu ho dát do ledničky a budu doufat, že to do zítřka vydržíme ho nesežrat, protože narozeně nemám až zítra. Tak, my jsme dneska měli kávu tady u stolečku hezky. Tom vyrobil ze zbytků, takže to tady máme chvíli takhle v kuchyni. No a jinak jsme namalovali tady zásuvky a vypínače. Jsme řešili i to, kde bude stát vánoční stromeček, aby jsme si tam dali zásuvku. Takže to už máme všechno namalovaný, připravený. A potom se to postupně teda bude vyřezávat. Nám doděláme střechu. Zbývá jim poslední kousek, takže dneska bude hotovo. Paráda. Tak já už jsem ze stavby doma. Ještě jsem si tady přivezla sešit, kde už máme rozkreslený, teda hlavně kvůli zásuvkám, nábytek do kuchyně, ale ještě tam potřebuji něco malinko předělat. Už to mám tady změřený na čisto, takže máme 6, no skoro 7 metrů kuchyně. Takže to ještě potřebujeme dodělat. Tady k tomu mám ještě nějaký propriety, co se mi to snažil vysvětlit, co jsem nechápala. A přišla mi pošta, ačkoliv je dneska sobota, takže se půjdu pustit do pošty. A ještě teda, jsem se trochu zasmála, jsme potřebovali koupit křídy na to, aby jsme mohli na cihly namalovat elektriku, protože tuška obyčejná na tom není skoro vidět. A Tom koupil tohle, no. Já jsem naštěstí koupila klasický bílý křídy, normálně školní, takže používáme ty a tyhle nechám schovaný do budoucích let, někdy třeba pro nějakého potomka. Ale teď teda k té poště. Mám tady balíček z Grady, na který jsem hrozně dlouho čekala a přišel v pravý den, protože dnes je přesně ten den, kdy slavím narozeniny a dokonce, no, za hodinku ještě asi, ale mám tady teda další nový čtení, Den, kdy jsem zahlídla lásku, Dva v srdci, tady se mě hrozně líbí ta obálka, to je fakt krásný. Cizinka v Paříži, já už jsem četla Dívka na útěku a tohle je volný pokračování. Dívka na útěku se mi strašně líbila, mám na ní i recenzi na Instagramu, takže se mrkněte. Je to opět trošku tlustší čtení, ale hrozně mě to bavilo, takže jsem si dala na tenhle druhý díl. Potom, měla jsi to vědět, já jsem si říkala, že si nejdřív přečtu tu knížku a pak až se podívám na seriál, takže tady mám knížku, abych mohla číst. No a to, na co jsem úplně nejvíc čekala a to, co jako mě nedalo spát, tak je novej Robert Brinza, Mlha nad Shadow Sands. Robert je můj nejoblíbenější spisovatel. Četla jsem od něj vlastně z těch thrillerů úplně všechno a netrpělivě jsem vyčkávala i teda novej druhý díl s Kate Marshallovou. Vyšlo to teďka před pár dny, takže nejlepší dárek. I když teda
takhle. Dneska nám dodělali střechu, takže je to, je to takový napomezí, ale prostě jeden z nejlepších dárků, co jsem si mohla přát, je nová jeho knížka. Takže já buď ještě dneska večer, i když dneska máme takovou maličkou, hodně maličkou rodinnou oslavu, tak možná spíš až zítra začnu číst. Každopádně na mém YouTube, nejspíš už tuhle dobu, kdy na tohle video koukáte, probíhá soutěž o 3 tyhle výtisky. Právě nakladatelství Kosmopolis, který spadá pod Gradu, mi pro vás 3 výtisky věnují, takže pokud chcete Roberta číst a nechcete si ho pořizovat, nebo si chcete udělat radost pod stromeček, nebo chcete udělat radost někomu pod stromeček, tak se můžete na mém Instagramu zapojit do soutěže o tuhle knížku. No a to není jediná soutěž, která tam běží. Současně tam běží i soutěž o adventní kalendář, který jsem sestavovala já. Tady mi přišlo ještě světýlka z AliExpressu. Ale taky tam budeme mít soutěž o tenhle ten velký Niva adventní kalendář. Vypadá zase opět nádherně. Tím designem mi to zase připomíná Sám doma. Je to fakt krásný. Já vám i ukážu, co v tom vevnitř je. Pokud to chcete mít jako překvapení, tak se teďka nedívejte. A tady je to složení. Myslím si, že to teda vypadá fakt krásně. Takže o ten se bude soutěžit taky na mém Instagramu. Myslím si, že nevím, jestli to běží, když se koukáte na tohle video, ale asi jo, abych to stihla všechno poslat do konce listopadu, tak už asi jo. Minimálně tam běží to o ten můj adventní kalendář, ale asi to tam naházím všechno, ať to stihnu včas všechno odeslat. Takže další adventní kalendář do soutěže a tenhle ten je teda pro mě, takže budu mít aspoň i já co rozbalovat a ten pro výherce bude posílat právě Nivea. Tak jo, takže já moc děkuju za balíčky, budu vymyslet, kam dáme světýlka, ty potom určitě budu chtít do domečku na balkonové dveře, proto jsem je i objednala takhle velký. A už teďka jsme právě řešili, kde budeme mít stromeček, aby jsme si tam na něj udělali zásuvku, jo? Takže se na to těším. No a já si jdu uvařit čaj, protože jsem přijela úplně zmrzlá ze stavby. Měla jsem na sobě několik vrstev. Spodní košilku, termotriko, 2 mikiny, zimní bundu a stejně jsem byla úplně jak prostě na kost promrzlá. Takže se jdu trošku zahřát a tak jdu si užívat narozeninový den. Dneska už se nejspíš neozvu a uvidíme se třeba zase zítra. Mně ještě dorazil balíček od Botanic Therapy, mají to zase nádherně nazdobený, Garnier ty balíčky fakt umí. A já určitě využiju i tu organzu, v který to je vždycky zabalený, když mám růžovou, modrou, fialovou, teďka mám takovou jako hnědo burgundy, takže to já určitě využiju minimálně na nějaký focení. A teď to jdu teda rozbalit a podívat se, co je vevnitř. Tak jsem to teď rozbalila a akorát se dívám dovnitř. Vidím tady čaj od Grešíka, ten si určitě s radostí dám. Grešík má výborný bylinkový čaje. Potom je tady teda ta jejich řada Botanic Therapy se zázvorem, nějaký ginger recovery. A tady ještě maska k tomu a tady je med, typuju, jo. Medomix zázvor, tak to si beru rovnou do práce, do čaje. Protože dneska, ježiš, tady ještě hoříšek, to je hezký. Dneska jsem byla po měsíci v práci a mám toho plný kecky. Dneska je totiž přesně jeden z těch dní, kdy jsem si říkala už od rána, jak prostě budu produktivní. Sice jsem jako úplně na prd spala, jsem se snad každou hodinu budila. Ale když jsem vstávala, tak jsem si přišla jako odpočatá. A měla jsem docela i dobrou náladu na to, že jsem šla po měsíci do práce. Tak jsem si říkala, že fakt jako od rána se na to pořádně vrhnu, ať toho prostě hnedka v to pondělí odpinkám co nejvíc a takový ty nejdůležitější úkoly, takový to Eat That Frog, ale hnedka ráno jsem se zasekla tím, že jsem přes hodinu a půl pročítala téměř 400 mailů, který se mi tam za ten měsíc necelý nastřádali a než jsem to prostě prošla, rozstřídila, co můžu smazat, na co musím odpovědět, co musím vyřídit, tak to taky chvilku zabralo, no a pak prostě postupně už se to sypalo a už jsem nestíhala nic moc dalšího. Ale konečně jsem doma teďka. Ještě jsem se stavovala v Lidlu, no to byla apokalypsa.
Já jsem potřeba asi 10 prostě věcí, které jsem měla na lístečku. Z těch věcí jsem koupila jednu a to jsou akorát housky, protože neměli vůbec nic v tom Lidlu. Já jsem chtěla chleba, jako vajíčka, měla jsem na seznamu takovou šunku dobrou, kterou tam mají, no prostě strašně moc věcí. A Lidl byl úplně totálně vybrakovaný a fakt apokalypse, tam bylo strašně moc lidí. Já už když jsem přijela na parkoviště, tak jsem si říkala, jako, že to asi bude trošku horší, protože vlastně včera byla neděle a v neděli jsou teďka ze zákona nebo kvůli vyhlášce obchody zavřený. No a pak, když jsem odjížděla z toho Lidlu, tak jsem si říkala, no jo, vlastně lidi, on je ještě zítra státní svátek, takže lidi si můžou jít nakoupit jenom v pondělí. A pak mě to jako docvaklo, no, ale prostě neměli vůbec nic, neměli ani jedno vajíčko. My normálně vajíčka nekupujeme, mám vždycky od dědy od slepic, ale prostě vždycky na podzim dědovi přestanou níst, nebo ne, že by přestali, ale nesou mnohem méně než v létě. V loni jsme si se zásobama vystačili, jsme měli ještě z léta prostě 150 vajec permanentně v lednici, ale letos prostě teď v tuhle chvíli nemáme v lednici ani vajíčko. A trochu s tím bojujeme, takže doufejme, že na Vánoce se to trošku zlepší. A nebo doufejme, že aspoň budeme mít kde koupit teda, no. Hrůza. A ještě do toho všeho jsem objednávala nějaký vánoční dárky. Nechávala jsem se to posílat na zásilkovnu do Chocně. A teďka tam přijdu na tu zásilkovnu, že jo, s tím kódem v mobilu. A říkám pánovi, že teda výjimečně jdu jako vyzvedávat a ne posílat. A teď jsem mu nadiktovala ten kód. A ono to nejde to vyzvedávat. A říkám, jak to? Vy to máte na zásilkovně ve Znojmě. A říkám, prosím. A prostě ten e-shop mi to poslal na úplně jinou zásilkovnu, než jsem zvolila. Je to někde ve Znojmě, jo? Takže to teďka teprve potřebuji vyřešit. A my mi to teda poslali tam, kam to má přijít, protože už je to zaplacený. A prostě se to někde zblblo, nebo nevím, co se stalo, nějaká chyba v Matrixu. Takže ještě budu řešit tohle. No. Ale nestěžuju si, to vůbec ne. Jenom mi to přijde takový vtipný, že se vždycky tyhle věci jako poserou všechny v jeden den, no, když už teda jako to musí být, no. Já jdu teďka se převlíct, jdu si dát nějakou rychlou sváču osvěžit se a jdu zasednout počítači a pokračovat v nějaký další práci. Před Vánocema je toho hodně na všech frontách, jak v práci, v zaměstnání, tak v práci, kterou dělám jakoby na živnosták, tak prostě je toho strašně moc, takže to postupně jdu odpinkávat. Teďka to bylo fajn, jak jsem byla zhruba ty 3 týdny doma, tak jsem vlastně dělala jenom tu živnost a bylo to úplně jako na pohodičku, žádný stresy a strašně mi to vyhovovalo, jo, ale teďka mi do toho zase značně skočila ta práce. Práce, tak co se dá dělat, no. Ale to nějak zvládnu, nějak se s tím poperu. No a to je teda konec vlogu. Nevím, jestli jsem vám chtěla říct ještě něco dalšího. Jo, čtu teďka Roberta Brinzu Shadow Sense, ale o tom jsem vám už tady asi říkala. Mrkněte ke mně na Instagram na soutěž a to je asi všechno. Tak se mějte krásně. Doufám, že se vám vlog líbil. Určitě mi napište, jestli už máte všechny dárky. To by mě zajímalo. A taky by mě zajímalo, o tom jsem přemýšlela docela, jestli chcete video s tipama na dárky jako samostatný video, nebo jestli to mám zakomponovat tady do vlogu. Protože se mě docela dost lidí ptá na to, jestli video na tipy bude, ale já právě nevím, jak to udělat. Jestli to chcete jako samostatný, anebo jestli by vám stačilo dát to takhle do nějakého vlogu. Tak to mi dejte vědět, nebo mi třeba dejte nějaký tip na dárek, co jste letos třeba plánovali dát vy, nebo co plánujete dát, co vás třeba zaujalo, z čeho máte radost, že se vám to povedlo sehnat nebo vymyslet. A já se budu těšit zase příště. Mějte se krásně, děkuji, že se díváte. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda za ty palce nahoru a těším se příště. Ahoj.